My přesto, že jsme malej stát, tak si myslím, že jsme tady měli neskutečně jako zajímavý experimentální architekty. Byť ty lidi nemohli moc cestovat, tak neustále měli přístup k zahraničním časopisům. A to je vlastně ta největší inspirace, která tady probíhala. Brutalismus je jenom jedna z těch forem té poválečné architektury. Dalo by se říct, že hlavní ten proud je nějaký mezinárodní modernismus. Na téhle budově je strašně dobře vidět, že to je opravdu socha. Proto si myslím, že je strašně důležitý tyhle domy uchovávat, protože jsou nenahraditelné. Dneska s odstupem vidíme, že to byla dobrá architektura. Jo? Dokonce nejenom dobrá architektura, ale že má pevné místo ve vývoji architektury. Podle mě největší odkaz téhle architektury do dnešní doby je to, že i v době nesvobody se dělala velice kvalitní a svobodná architektura, která byla vyvzdorovaná na těch dobových podmínkách. To plivání na tuhle architekturu vlastně byla nespravedlivost. Tak jsem prostě se tomu začal věnovat. Bylo mi líto těch lidí, bylo mi líto těch staveb, bylo mi líto té disinterpretace, která nastala. A myslím si, že po těch letech je zřejmý, že se podařilo něco změnit. Ono vlastně bohatě i stačí, když člověk podepíše petici, když přijde na demonstraci, když si koupí knihu, když přijde na přednášku, když někam něco napíše, když někam něco nazdílí. To všechno má smysl. Prostě každá kapka se počítá, protože to dohromady dává nějaký společenský proud.